Dobrý den, vážení diváci. Vítáme vás na hotelu Vitality. Dneska jsme si pro vás připravili jehněčí kytu na rozmarinu a česneku se sezónní zeleninou a koláčem z polenty. Takže já přejdu na přípravu jehněčí kyty. Vám ukážu, jak připravujeme jehněčí kytu. Tady jsem si připravil už maso. Udělal bych tady na tom konečku zářez, kde to očistíme od masa. Dál dáme si trošku alobalu, aby jsme to měli za co uchytit, když to budeme potom carvingovat a krájet. Takže to pěkně obmotáme kolem, se nám to nespalilo, když to budeme péct. Takže maso trochu lehce ořezané od tuku a od loje. Uděláme si pěkné zářezy, nebát se toho. Našpekujeme to tím česnekem a rozmarinem. Pěkně to do toho zasuneme. Takže máme rozmarin, který si nakrájíme na jemno. Do toho přidáme trošku soli, trošku pepře. To všechno promícháme, se nám ty všechny chutě pěkně spojily. A teďka bych dal trošku kůry citronové. Tu žlutou část doporučuju, že ta bílá je hodně hořká. Šťávu taky. Pokapeme. Teďka trošku olivového oleje. Teďka náš rozmarín se solím a pepřem. Pěkně na celém povrchu všude to rozetřeme. Nebát se toho, když nám to pěkně ovoní tu jehněčí kytu. Teďka si připravíme na našem pekáči trochu zeleniny, na které to vlastně budeme péct. Tak si dáme kytu taky bokem a nakrájíme si zeleninu, jak je třeba z cibule, pod maso, aby se nám to nepřipeklo a trochu nám to a ji už udělalo omáčku zároveň z té zeleniny. Takže cibule máme tady karotku, přidáme trošku porku, co tu mám nakrájený už, porek, taky, česneku, nějaký ten rozmarin, nebo tymián, cokoliv máte doma. Tady mám ještě šalvěj. Dáme na pekáč a na to vložíme maso. Pečeme to zhruba na 180 až 210 stupňů, zhruba hodinu 20 až 40. Někteří mají maso radí medium, což znamená růžové. Někteří mají více propečené. Já třeba osobně to peču medium well done, což je už tak dopečené, by se dalo říct. Maso taky nakládáme na pekáč. Ještě k tomu bych dodal, že jehněčí určitě nesmrdí jak beranina. U nás lidi říkají, že vlastně je to smradlavé maso, ale myslím si, že jehněčí do těch 8-9 měsíců zhruba je krásně vonavé maso. Jí se v celém světě. U nás se tak jehněčí nejí, což je trošku škoda. Ale myslím, že se to jenom vrátí a zase budeme chystat jehněčí maso. Dobře, tak kytu jehněčí zalijeme vodou, aby se nám to nepřipalilo. A tak připravenou jehněčí kytu našpikovanou česnekem a rozmarinem pečeme zhruba na 180 až 210 stupňů, hodinu a půl až hodinu 40 minut. Takže jehněčí kytu vkládáme do pece. Mám tady na 200 stupňů. Zhruba dám si hodinu 20 a doporučuji každé půl hodiny určitě vzít to ven, zalít to masíčko, aby se to úplně nevysušilo a zase vložit zpátky do trouby. Jedna z příloh, je to velmi populární v Itálii, ale myslím si, že v Evropě už to taky se stává velmi populární. Polenta. Já udělám koláček z polenty, když mám mlíko, litr mlíka,
Trochu to ochutím zase bylinkama, jak je rozmarin, tymián, bobkový list, osolíme a přivedeme k varu. A začneme přidávat polentu, jo, za stálého míchání, trošku po trošce, jo. Mícháváme do mlíka, to mícháme zhruba 5-6 minut, až nám to zhustne. Do polenty přidáme parmazán a máslo a důkladně promícháme. Důležité je ochutnovat to jídlo, jestli je dost slané nebo popepřené. Trošku soli ještě. Polenta vlastně teďka už je připravená, si myslím, aby jsme ji dali do formy, kde nám zatuhne. Vytáhneme akurát bylinky, které nám ochutili tu polentu. Takže polentu máme připravenou. Dáme ji do tácu s pečícím papírem, kde nám to krásně zatuhne za zhruba 2-3 hodinky v lednici, když to schladne. Nám to zatuhne. Tak vychlazenou polentu asi zhruba po 2-3 hodinách a i přes noc nevadí. Můžete nechat v lednici. Nakrájíme zhruba na koláčky takové. Dáme trošku olivové oleje na panev. Rozehřená panev, je důležité. Přidáme trošku soli. Můžete. Trošku bylinek. Tak. Takže orestovanou polentu, nebo koláč z polenty si necháme jako přílohu. Já jsem si připravil pro vás špenát, který jednoduše jenom restujeme na olivovém oleji. Obrané listy důkladně omyjeme, jo, aby tam nebyl písek, bo často máme v špenátu písek, tak důkladně omyjeme. Rozpálíme panvíčku, rozpálíme trošku olivové oleje a to tak spaříme. Trošku soli. Přidáme ještě česnek, nakrájený na plátky tenké. Jednou z dalších zelenin může být třeba z karotka. Já mám tuřín žlutý tady, můžete to udělat třeba z petržele kořenové, z mrkve a třeba i z červené řepy, z tohoto tuřínu taky. Dáme do vroucí vody osolené, povaříme do měka. Zakryt třeba s poklíčkou, já nemám, tak tam talíř na pár sekund se nám to zapaří. Dochutíme, trošku pepřem ještě, bych řekl. Přichystaný špenát předsedíme, protože pouští hodně šťávy a to nechceme na talíř, takže vemu si sítko, pěkně to do toho dáme. Tak a jemně přetlačíme a můžeme to tak nechat odstát, ono to odkape samo. Tady se nám už vaří tuřín, podíváme se, jestli vlastně už je do měka povařený. Vypadá, že jo, jde to jak do masla. Ještě jednu přílohu mám pro vás, je to pečená červená řepa, kterou mám hrozně rád. Pečuji na mořské soli v kůži, takže ta chuť se koncentruje té červené řepy a zůstane uvnitř. Omytou červenou řepu, neoloupanou, připravujeme si alobal, trošku oleje, se nám to nepřichytilo, mořské soli, zabalíme do alobalu a zhruba 40 minut na 180, bych řekl, pečeme v peci takhle. Vždycky můžeme vyzkoušet nožem, propíchneme, jestli to půjde jak do másla, je to hotový, jo. Řepa se nám krásně upekla, teď ji rozbalíme, oloupeme z kůže, šťáva zůstala uvnitř, celá ta chuť k řepu na polovičku, teďka na menší čtvrtky nebo měsíčky. Tak.
kyta je upečena, zhruba po hodině a půl. Necháme ji odstát půl hodiny, což je důležité, protože když pečeme, tak ty krev a šťáva se jakby tak stvrkne, jde doprostřed a když to vytáhneme z pece, tak se to musí uvolnit. Kdybychom to začali krájet hned, nám veškerá šťáva prostě nám vyteče a máme suché maso. Takže po odstání půl hodiny pěkně propečenou kýtu máme tady, že nakrájeme si na plátky. Krásně vidíte, šťavnaté, trošku je růžové, tak to má být. Dáme si pěkné plátky. Na talíř si dáme koláček z polenty. Trošku špenátu. Tak. Náš tuřín, červená řepa. Prezentace je taky důležitá. Když pozvete hosty, tak určitě nechcete to tam jenom naházet. Je aj trochu dojmout tím jídlem. Tak, naložíme maso. Pěkně. A zalijeme šťávama. Šťávy většinou z masa předsedíme do rendlíku a svaříme. Můžeme zahustit moukou, jak klasicky zahušťujete omáčky doma, jo? Protože v tomto je veškerá chuť toho masa a to chcete zpátky na talíř. Když pěkně zalijeme. Trošku můžete dát rozmarinu a tymiánu, tak na prezentaci, na masíčko, jenom tak jednoduše. A takhle připravená jehněčí kyta je chutné jídlo na Velikonoce. Jako dezert jsme si připravili pro vás velikonoční štrudel s mandlovou náplní alebo krémem s jablíčkama. A tady máme sušené rozinky, tam dáváme taky a sušené meruňky. Takže já začnu od těsta, které jsme si udělali domácí, ale v každém obchodě určitě koupíte listové těsto, jo? Takže si ho rozvalíme pěkně na zhruba půl centimetru, 4 mm, půl centimetru tloušťka. Připravíme si teďka náplň, dám cukr na rozpalenou pánev. Trošku másla přidáme. Dáme jablíčka, zhruba 750 gramů, na tenké plátky nakrájené. Zalijeme citronovou šťávou. Přidáme rozinky, které si můžete naložit v rumu, je to na vaší chuti. A máme tady sušené meruňky taky. Takže to všechno pěkně promícháme, aby se spojily chutě. Do našeho štrudlu přidáváme taky mandlový krém ochucený kakaem, který si teďka uděláme společně. Tady mám jedno vajíčko, přidáme jednu lžici mandlí najemno nakrájených, jednu lžici cukru a jednu lžici mouky. Dál přidáme amaretto, jednu lžičku na chuť a trošku kaká. Řekl bych jednu kávovou lžíci kaká. Zhruba. Pěkně promícháme. Vidím, že to je moc... Není tuhé, přidám trošku ještě mouky, aby to bylo jako pomazánkové máslo. Takže mandlový krém ochucený kávou rozetřeme na listové těsto, na tu blížší polovičku, bo tu budeme tam budeme dávat jablka. Jablka položíme přímo na ten krém. Zavineme, takže já začínám tuto konce blíž mě. Pěkně z toho nebát hlavně. Pěkně vinout. Tak, konce zamačknout. Dáme pod štrudl. Tak a takhle pomažeme jasně, že vajíčkem nebo žloutkem. Jsme měli pěknou barvu. Ještě jedna malá věc před koncem. Musíme udělat zařezy, aby se tam dostal ten vzduch, měl kde utéct. Jinak se nám to může nabopnat hodně a to nechceme.
A pečeme zhruba půl hodiny až 40 minut na 180 stupňů do zlatova. Takže štrudl upečený do zlatova, jak tady máme, posypeme moučkovým cukrem za tepla, důležité. Tak. Pečený štrudel s mandlovou náplní si nakrájíme třeba hrubší plátky. Myslím, že zhruba 6 a i 8 lidí nakrmíte s takovým štrudlem. Tak, štrudl na talíř, trošku oříšku, dáme tam skořicovou vanilkovou zmrzlinu, možná trošku máty na ozdobu. Jo, máme tady kompot z lesních plodů, což je akorát lesní plody svařené s cukrem. Jednoduché, můžeme dát ještě trošku na talíř. Takže vážení diváci, štrudel je hotové, k tomu bych vám chtěla akorát popřát hezké Velikonoce a hodně dobrého jídla na stole.